který se rovná úhlu odrazu, tak tady chcípák se neodrazí. A když do něj kopnete, nehne se. Prostě hned jsme začali přemýšlet, co s takovým chcípáčkem dělat a našli jsme uplatnění v Ludéřově u Kmentových. Tam to sedlo jako, ano, tam to sedlo jako na zakázku. Tak, to je on. Hakysak. Skoro se trefil. Tady bydlí Kmentovi. Pojďme dál. Už na nás čekají přímo. Vidíte to? Dobrý den. Petr Svoboda. Veselá holčička Adriana má skoro 3 roky. Ta by ten nesmysl olizovala. Nebo možná, že už ne. Adam je kluk jako Bůh, ten by si poradil možná nejlíp. Takže radši od něj dál. Maminka Iva, milá, něžná bytost, by se s tím ničemou, myslím tedy Hakysakem, asi jen těžko spřátelila. Takže zbývá taťka Alois, údajně bavič společnosti. Tomu úkol vlastně od začátku chceme Ondra dát. Škrabal studuje, pojďte dál, strojařinu. A protože při strojařině se dá dělat to samé jako při jakýmkoliv jiném zaměstnání, tak vám to předvede, co se bude dělat. Úkolem je sestava 4 triků s Hakysakem. Povolena je 1 chyba, po níž je třeba sestavu opakovat, čili 2 pokusy. Jednoduchý. Zkuste si to sám ještě. Ondro, vemu k sobě. Ondro, pojď sem. Tak. No, před vnitřkem. Tak. Vnitřkem. No, dobrý. No. Hele, jdeme pryč, tady už nemusíme být. Mějte se krásně, za týden ve studiu se těším na shledanou. Tak co? Tak já si myslím, že jsem měl radši vyřezávat z brambol razítka, než si hrát s bičudou. Pro Adama je tady notebook, je tady ložnice, postel. A pro Lojzu tady máme sporák, trouba, je tady samozřejmě i tamhle domácí kino. Našel si tady, doufám, každý. Jo, ještě Adrianka tady má domeček, samozřejmě. A taky satelit je tady, no takže našel jste si každý svoji cenu? Ano. Jo, máte všechno? Ano. Takže teďka důležité vyprovodit Lojzu do boje. Máte nějaký pokřik taky? Máme. Válečný pokřik, pojďme na to. Adrianko, soustředit se. My kmenti se nedáme, Hakysák nakopáme. A když spadne, nevadí, radost nám to neskazí. Jo! Lojzo! Lojzo, když jsem před chvílí říkal, že tenhle úkol nejlíp dělají puberťáci, tak já doufám, že dokážete, že zralý chlap není žádný srap. Že to zvládnete. Když budu číst teďka zadání, tak je to delší než samotný úkol, ale dávejte dobrý pozor. Za prvé, vhodit Hakysak rukou, odrazit placírkou 1krát každou nohou a zastavit na nártu. Za druhé, vyhodit z nártu, obkroužit nohou a zastavit na nártu téže nohy. Za třetí, přehodit na druhou nohu, zastavit na nártu a to též zpět. A za čtvrté, vyhodit z nártu do výše, vykopnout placírkou druhé nohy za vyhazující nohou a chytit do ruky. Já tomu skoro nerozumím, ale vy to naštěstí zvládnete, tak Budu se snažit. teďka už jenom hodina pravdy právě pro celou vaši rodinu začíná. Držíme pěsti, držíme palce. Máte 2 možnosti, jednou můžete zkazit. Tak to je ta jedna. To je ta druhá. Adrianka, ta se mi líbí. Děkuju. Adrianka, ta se mi líbí, ta se stále usmívá, ale pro ní tady samozřejmě nějaká ta cena je.
takže tady máš nějakou památku na hodinu pravdy. Samozřejmě, Adame, i pro tebe tady je jedna hra, aby si věděl, Děkuju. že jsi byl v hodině pravdy. No a když vás tady mám takhle volnou, tak tady máte ČT+, předplatné pro celou vaši rodinku. Užijte si to, děkujeme za odvahu, děkujeme, řekl bych, za ten týden. Ještě mi řekněte, Lojzo, nelitujete, Nelituju. že jste se přihlásili? Ne. Zkušenost dobrá. A žena vaše? Ne, vůbec ne. Odpustíte mu to? To už je dávno. Jo? Jasně. Takže šťastnou cestu domů. Naschle. Nashledanou. Naschledanou.